Já jsem... Bismarck je docela bomba, chápete, ne? Bomba. Dobře, mně to přišlo vtipný, sorry. Ne, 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 to je v pohodě, Capriccio zazní spíš jako italská bojová loď. Kubíku, jakou pizzu pro tebe? Tu nemají, ale mají tvaruškovou. Pod ní to bude znít zajímavě. Ničeho nelituju. A máš tam donuts, ty brďo. Nevím, backdoornout Nexus. Ty v prdeli. Kámo, já nemám pivo, nejsme připravení, ani jsem se pořádně nedochcel, sotva jsem se oklepal a teď se po mně chtějí nějaký výkony tady. A fuck, jaký je rozdíl mezi Ostravákem a Vietnamcem? Vietnamec umí česky a má práci? Riley? Co to kurva, vole? A jediný, kdo se směje, je Ostravák, ty vole, tady na týstříku, to je zajímavý. Ne, já nebudu na trampolíně, ty píčo. Vylez, vím, že tady je, vylez. Máme topaře a všichni lidi na botu. Aha, tak nic. Já tady tancuju okolo keře, že je tam schovaný Sion. Bílej, něco s bílou hlavou. V Karviné, tam v Karviné. Akorát jsem se lehl, že začínáš Orlíkem teda. Já jsem se taky myslel. Tvoje staré po něm docela surfuju. Co to je? Potřebuješ pomoc, bráško? Nebo jsi v pohodě? Já nevím. Nice. Hele, oni tam půjde, jo? Hlavní nádraží nebo hlavně nedráždi, Nefere, ten je moc pěkný. Záleží na tom, kde je, no. Ale všeobecně Brno Praha je v tomhle stejná, jako na nádraží hlavně nedráždi. Tam to úplně nechceš moc rozjíždět v parku. Šervút. Jo, no, tam jsou noční elfové. Akorát jdou piko místo ruku a šípu. 29 je přibližná doba oběhu Saturnu kolem slunce v rocích, nebo například atomové číslo mědi. Děkuji. Tohle se mi taky děje na mých streamech, že ty lidi tak strašně nudějí, tam začnou pulsovat normálně zajímavosti i odpovědi na to. Skvělý. Co tím chceš říct? že to je jako, že to je blbý, no. Že to je meta, jo? že tohle moc znám, jako znám moc dobře a dělej buď zábavnej, rychle. Honem. Nevím, nezvládnu to. Já jsem dostal takovej outplay! Ježíš, on je tak zničil! Ježíš, on je úplně extrémně ponížil, kámo, já jsem měl flash. Já jsem mohl zabít, akorát jsem greedil. Ježíš, já jsem strašně greedil. Finanční správa dala do dražby anální kolíky za 180 tisíc. To je skvělý. Kde jsi to vzalo, nebo... Nevím, oni prostě zabavili nějaký majetek v hodnotě 500 000 a jsou to jako... Hračky. Tomác! Tomác, Martin, neděle něco, kurva! Ježíši, to jsi musel počkat, až umřu? Promiň, měl jsem heal. Já jsem možná neměl prostě tíkat s tím stunem a měl jsem ho prostě to. Já jsem si plešoval, abych dal stun a on se nějak zastavil nebo něco. Kobylka bude v top sadě. Ale dobrý, mám dva killy, kluci, díky, týmová práce. Jo, super. Že ty tam extra uplevíš, nebo ne? Jo, jako nějak jo, ale... Je to trochu těžší, než jsem si myslel, teda upřímně. Už jsi tam ještě chvilku počkáš, tak já jdu na tu kobylku. Tankneš? Okay, good. Jsem tak sám a jsem tak smutný, že nejsi se mnou. Tady si je moje, kupři svoje. Počkej, let me just. Víš, že jste král? Hej, dobrý, pomalu, Snakesy. Máš teda volit nebudu. Neskutečnej play. Mám tady kobylku, jo? Fajtit? A mamučka? Jako můžem. Ale já už mám na skupin letel tempo. Mid, stej na midu. Je to 3v2, no? Jakoby... Já jsem rychlej, no? Já mám mid na midu. Já jsem mu nedal ten stůl. Dobrý osol. Jdu ti kretku. Já jsem nedal ty vole, jaký prodal? Kegot? Běžím ho! Budu hopsat. On má možná, nemá náhodou ultimátku? Má no. No a co? Jo, dobrý, tak mi endujem. Chce tam zdržet. Dori. Nevím, jestli brát inhibitor v 15. minutě je teda strategický, ale tak když už jsme tady. A máš tam donuts, ty brďo. Ale... Tak go, si to nastuduj, no já ti to tentokrát znám, ale příště... Prší? Nice. To je prostě furt jednoduchý, ale vypadá to víc hustě. Vážně, ty vole. Týpek, vole, se sem prošel jenom proto, aby mi dal spell a zrušil mi recall, i když je to úplně useless. Dělej, že dostáváš. Jsem tu. Kam flashuje, týpek?
L. Tam mu nadbíhám, on neví. A tohle jde obráceně. On moc dlouho koukal na Bowse, Dejpek. Aha, moje. Oh shit, oh shit, umřu, umřu. Vy, že jste král? Máš teda volit nebudu. Jak ty smaj? Nebudu smaj. Děkuju za resub. S textem Pindík. Díky. Nice. Já jsem tak rád, že tady mám tak normální lidi. To je super. Jste skvělá komunita. Jste fakt skvělý. Po celém dni, kdy musím prostě chodit v tom světě divno lidí, vole, zdravit v kavárně a pouštět starý lidi sednout v tramvaji, jsem rád, že se konečně můžu vrátit do našeho doupěte. Woo! Kde je všechno opravdový takový, jaký má být. Děkuju. Proč mi Kiř vypadá jako deepfake? Že tady přes tele bránu. A jo. Jsi mi dal stůl? To bych vám rád pomohl, ale jsem daleko. No ale to v pohodě, já tady čelu. Bude tě chtít fightit nebo ne? Já jsem netrefil tu wardu, děláš si ze mě prdel. Já jdu recall, jo? Počkej. Aha, mě to by driven. Neee! Woo! That's the sound of the police! Woo! Woo! That's the sound of the beast! Ah! Hej, ten Draven mi sem prostě pošel ultimát, tak to je jako sabotáž. Ježišmarja. Oh, tak to nevím, jestli mi pomohlo, šéfe. Tady s Lordem Intinským teďka budeme likvidovat Eastovské Flex Q. Není to zase tak špatný výzal. Ale není, hraješ brilantně. To byl jenom součást jako vtipu, víš, Martin, hlavně no, se prosím neuráž, prosím tě, Martin, neuráž teda, se. Jo, já jsem to tak nemyslel. Vtipama se hele, můžeš dotknout. Chápeš, jo, my jsme teď jako online, jo, ve vysílání a snažíme se jako, víš co, že jsme jako, kurva, chápeš. Tuší. No, tak si dělej vtipy na sebe, ale. Tak zabij, jo. Dělej, že dostáváš. Takže dobrý večer. Já si chci dát třeba strašně nové na fight s tím Sionem, on si myslí, že jako já ho nikdy nezabiju, ale já ho zabiju strašně rychle. Ale teďka je na V2 proti serveru. A jo, ten se padá jak papír, co to je? Utu. Máš tady kobylku. Ty vole, on přežije, on je asi nesmrtelný. A jo. Ne, já to posral! Ježu, ježu, ježu! Ne! Holy shit! To si vzpomněl na toho rajotiáka, jak dával na Twitter, že si objednal Uber Food, ale s tím bylo Malzahar už je na cestě s vaším jídlem. Keep your food, bro. Filozofický moment s Martinem. Zubu času podlehne každý. Jsem tady sám, potřebuji pomoc. A nejsme my všichni. Nepotřebujeme všichni pomoct. Predrak. Vole. Baví se. Já nevím, já jsem měl třeba... na místě. Já mám třeba, vole, třeba 5 vteřin stun, nevím z čeho prostě. Hele, budeme dělat sraz. Tu Martínek po. Martine. Jo. No, a... Asi se bude očekávat, že bychom tam jako měli zaspívat Mora Wild Trip. Yes. You in? I'm always in. Oho, Sion. Pojď sem. Vy, že jste král? Vás teda volit nebudu. Já myslím, že oni hodně tuším. Kamá se prostě nepohnu. Na to půl. Má někdo toho barona nebo ne? Oni ho mají, no. Tady, zastav toho, zastav ho, dej mu facku, dělej, mydli ho, do koulí, dej mu do koulí, dělej. Nice. Au, vole.
Chcete to vytáhnout? A je. Nepotřebuju. Já když tak naprotím zpátky, ale tohle fightit asi nejdu. Aha, mě to dalo stun. Aha, aha. Mě to dalo stun, když jsem mu já dal stun. Takže logicky. Jsem nezadal nikoho? Já jsem dostal za litr od jedné sekundy. Gól, ta ultimátka. OK. On jdou pro Ente, jo, ale tamhle ti. On to jen ten Sion. Zabijte toho Siona. Ale tě to nezajímá. To trefíš, já ti věřím. Trefíš, trefíš. Woo! No, oh, nice! Nastup postiženého. Ale mohl jsem chtěl jsem vyždrat, nepovedlo se. Pomůžte mi, pomůžte mi pušnout ještě jednou ten mate a může mít na barona, I guess. To co? Já slyšel ultimátku od Siona. Já jen tím. Ahoj. Jste silnější, když nemají účka. Ale musíte bránit ten mid, nečasovat killy, že jo? Oni seberou Nexus. Máte to. Ok, ok, běžím tam. Ale jako za ten Nexus jenom 50. Jo, oni jdou fakt end. Vole, oni jdou end, oni jdou end. Ale když či Nexus, tak se to dostanou 50 goldů, my se to dostaneme 300, když zabijem. Ty vole, to Kate Rehart, jo? Ne! Tak to bylo, no. Já nevím, co vám mám říct, ty vole. No, jako ne, že by se tam třeba někdo nechal odchytit, no jo. Jo no, je to topař. Top div. No a nezapomeň napsat nějaký pěkný komentář a hodit zvoneček, aby ti další videa ze série neunikly. O můj bože, děkuju moc. Čau.